Vezmu to prostě od kraje. Jan Rak. Bára Englišová. Karel Fuller. A já používám označení Jaroslav Dušek. Dobré odpoledne. Vysílejte. Pokud máte nějaké otázky, soustřeďte se na ně, vysílejte je mentálně. Budeme pracovat s tím, že je budeme stahovat z toho pole přítomného a budeme na ně odpovídat. Tady jsou ještě dva mikrofony, nějak si je budeme půjčovat. Takže, že by zahájila Bára, zlatý mikrofon ke zlatým vlasům, dáma. Chcete sedět, stát? Já nevím, jestli funguje. Všechny fungují. Takže moc vás tady zdravíme. A v první řadě bych vám chtěla poděkovat, že jste přišli, protože z mého pohledu je pořád veskrze málo bytostí, které mají chuť nějakým způsobem svoje vědomí rozšiřovat a které vnímají, že to je naprosto zásadní na jejich cestě za smysluplností bytí. Tak se dáme prý. Jára se rozhodl, že nebude moderovat dneska. To mám, ty mě dal mikrofon do ruky. Tak si na řadě. Já jsem rád, že sedím na tomhle místě, protože to je místo Sheldona Coopera. Já jsem to řekl pro ty, co ví, kdo to je. Já vás všechny taky moc zdravím a já po dlouhé době, my jsme se viděli s Jardou teďka v Brně, v Hvězdárně, tam jsme měli nad sebou hvězdný nebe. Tady ho máme taky trošku. Jak někdo řekl, že jsou dvě věci, které mě uvádějí v úžas, hvězdné nebe nad námi a mravní zákon v nás. Tak já jsem sem dneska přijel, přesunul z Brna ráno s manželkou a cítil jsem tady hned na tom místě, že se tady jako něco děje a vždycky to je takový, já nevím, jak jsem to, já jsem to nikdy neuměl nějak nazvat, ten pocit, který jsem z toho měl. A pak jsem s tím, co se mně děje poslední dva roky, jsem poznal, že to je, že se otvírá srdce. Každému trošku jinak, každý to, ale děje se to někde tady v téhle oblasti, tady na takových akcích, takže jsem moc rád, že jsem právě na takové. Děkuji, aho. Tak ke mně se dostala jedna z variant 4 nad 3 faktory, ale to jsou jako ty 3 mikrofony a takhle. Já vás taky zdravím, jsem moc rád, že jste se sešli tady v takovém hojném počtu. Mně to připomnělo, asi před měsícem bylo v Praze setkání s indickým sadha guru, jestli jste o tom neslyšeli, Save the Soil, a člověk, který jezdí po světě s hnutím, které samozřejmě je založeno na racionálních principech toho, že půda vlastně se nějakým způsobem se o ní staráme tak nedobře, že eroduje a vlastně ubývá půda, která může plodit a být jakoby prospěšná pro celou planetu, ale já si myslím, že to jeho hnutí je tak trošku zástěrka v tom smyslu, že jde vlastně o to, nejenom o tu půdu, ale hlavně jde o to, jakoby se probírání z té hypnózy nebo z toho spánku. A když jsme měli debatu po té jeho přednášce, tak jsem se ho ptal, jak on vidí současnou situaci, jako ve smyslu, jak se jakoby mění to kolektivní vědomí. A on říkal, že je velice optimistický, protože před 15-20 lety k němu chodilo zástupy lidí a 90% z nich byli lidé, kteří chtěli nějakým způsobem pomoct se zdravotním problémem a 10% z těch lidí bylo těch, co chtěli znát pravdu. Jo. A říkal, dneska je to přesně v obrácení, jo, že s těma zdravotníma problémama chodí jenom 10% a ty ostatní chtějí prostě pochopit to, co prožívají, to, co se děje a prostě poznat tu pravdu, kterou já tvrdím, že teda pravda je, že pravda není. No,
Takže v tomhletom smyslu jsem moc rád, že jsme se tady sešli v takovém hojném počtu. No. Takže, já když jsem nevydržela, slyšela... Nevydržela. Mrzí mě, že jsi mě skočila do řeči. Já jsem jenom praktikoval to mlčení, protože pakliže bychom měli mluvit opravdu o rozšířeném stavu vědomí, tak bychom patrně neměli mluvit. Protože jedna z příčin toho, proč sestupujeme z toho širokého plného vědomí, kterým disponujeme jako novorozeňata, jako děti, je právě ten jazyk. Slova. Kdy přemisťujeme pozornost z toho pole úžasu a z periferního otevření vědomí k nějakým jakoby konkrétním, jakoby detailním věcem, které jakoby existují díky těm slovům, která používáme. A já se domnívám, že to, co nás očekává, a konec konců o tom často mluvím, je změna jazyka. Včera Láďa Vitásek na besedě, kde jsem s ním byl, v Rovensku pod Troskami, říkal, že by bylo dobré přestat používat tolik podstatná jména a místo nich používat citoslovce. Slovesa a přídavná jména. A co nejvíc vynechávat ta podstatná jména, protože ona to nejvíc matou. Tak na to jsem myslel, když jsem mlčel tu chviličku. Protože slova, tak jak je používáme dnes, jsou vlastně hodně odlišná od slov, která byla používána starými kulturami. Pokud o tom malinko já něco vím, to nemám nějak nastudováno, ale pokud jenom jsem se dozvěděl od lidí, kteří studují sanskrt nebo něco o hebrejštině nebo aramejštině, tak mě překvapilo, že tam ta slova vždycky znamenají víc věcí. Každé slovo znamená víc úrovní významů. Jsou to vějíře významů. Je to vlastně úplný opak naší snahy definovat pojem, definovat přesně, odlišit jedno od druhého. A oni používali jazyk, který neustále v sobě nesl dynamiku mnoha významů. To znamená, že to nestahovalo tu pozornost do toho jako jednoho nějakého významu, ale neustále otvírali jakési vějíře událostí významových, významných, významuplných, které něco pracovali s tím, čemu my říkáme mozek, s tou nějakou zvláštní záležitostí, která se jeví čím dál tím tajemnější. A potěšilo mě, že nedávno jsem se dočetl, že vědci zkoumali mozek, připustili, že neexistuje čas, zkoumali mozek jako strukturu, která vlastně nefunguje úplně v čase, tak jak si ho představujeme. Zjistili, že je 11-dimenzionální, objevili 11 dimenzí funkcí mozku. A to, co se mi na tom nejvíc líbilo, bylo, že dospěli k tomu, že mozek vždycky v nějaké situaci si vytvoří určitou strukturu, kterou potřebuje k tomu problému, k tomu řešení, a tu pak zase rozpustí. Že on tam nic nevytváří pevně, žádné podstatné jméno, žádný pojem. On prostě se nastaví tak, jak potřebuje, ke konkrétní situaci, a když konkrétní situace proběhne, no tak on zase rozpustí ten aparát, ten nástroj a zase si staví jiný. Jako anakonda, víte, anakonda si syntetizuje žaludek, trávicí ústrojí, když se chystá jíst, protože ona nejí třeba rok, nepotřebuje jíst. Jo, jí jednou za rok, za půl roku. A mezi tím jako rozpustí žaludek, nemá ho. Ona ho nepotřebuje, tak co by tam se s ním jako párala, že jo? A v momentě, kdy potřebuje, chystá se k tomu trávení, no tak syntetizuje žaludek, vytvoří si ho a může jíst. A já se domnívám, že to jsou jakoby ty bytosti toho, řekněme, nového světa, kdy využíváme nekonečné dynamiky něčeho, čemu říkáme tělo,
a o čem vlastně nic nevíme vůbec, co to je a jak to funguje. Ale prostě připustíme možnost, že to tělo a ten mozek a ty aparáty, které máme, jsou schopny v daných konkrétních situacích si vytvářet způsoby, jak jako s tím nakládat, jak se s tím vypořádat, podobně jako to dělají právě malé děti, které mnohdy vstupují do situací, které vlastně neznají předem a přesto v nich nějakým způsobem se orientují, anebo podobně jako malé děti, které si vytvoří vlastní jazykový systém, pomocí kterého se v pohodě dorozumívají. Jo, to znamená, když ten Emil náš, ten druhý nejmladší, se chce napít vody, tak řekne ah. Protože on, když pije vodu, když ji dopije, tak udělá ah. To je dobrá vodička. Takže jeho ah. Všichni vědí, že je voda. Když chce prst, tak udělá jo? A ví se, že to je, že chce cucat prs. No a Emil nedávno vytvořil větu, oni říkali, zavolejte dědu, bude oběd. A Emil tam pro sebe řekl, halo děda, ňam, ňam. A to je ono. On prostě to dítě to vytvoří, vystačí si, vy mu rozumíte. On mluví vlastně velmi srozumitelně v něčem lépe, než zavolejte dědu, protože už je hotový oběd. Halo děda, ňam, ňam je úplně lepší věta, že jo? Je vtipná, je básnická. Tak na to jsem tak myslel během toho dlouhého mlčení, že vlastně možná jde o to tvořit jako jiný způsob toho dorozumívacího aparátu, protože lidé, kteří absolvují takové ty zážitky, že tam 3 týdny se nemluví, že jo, 4 týdny se někde sejdou lidi a mlčejí. Je jakoby slovo zákaz, je blbé slovo, ale prostě je tam stanoveno, že se nemluví. No a ty lidi vám řeknou, po 3 dnech telepaticky už všichni jedou, jako. Prostě jdete, kouknete na někoho, víte, co potřebuje, tak mu to podáte. On zas... Jo, a není potřeba nic jako kvákat. A možná to je to, že my furt se scházíme a žvaníme, furt něco povídáme, furt jako diskutujeme pořád. A možná, že to je celá mylná cesta. Tady se diskutuje 2000 let, se furt diskutuje, no tak to už stačí možná. Možná zanotujeme nějakou píseň, zabrumíme om, jo, zachechtáme se. Protože když mi říkal ten, už to dokončím, neboj, když mi říkal ten kamarád, jak se ocitl na tom Marsu, to je výborná, to jsem tady vyprávěl, nevyprávěl? To je výborná, to vám jenom řeknu takovou, jako, ať si tady můžeme to vědomí otevřít úplně jinými směry, furt než těma kecama takovýma. Tak on byl na pobytu ve tmě. A ten pobyt ve tmě ho vůbec nebavil. 2 dny, nuda. Totální nuda, říkal, nic, to je blbost, celý ztráta času. Vyspím se a jdu ven. No a jak to tak bývá, když si řeknete, že jo, konec, jdu, nemá to cenu. No tak on ho, chytla ho vize a šouplo ho to na Mars. A on se ocitl na Marsu ve chvíli, kdy tam končila ta civilizace, jak tam končil ten život. Takže tam mrtvoli povlával takový divný vítr, prach všude lítal, bylo to velmi nehostinný. A on si říkal, co tohle to je, šup, a šouplo ho to do lodě. My bychom řekli kosmická loď, on tomu říkal organismus takový, který vlastně si vytváří atmosféru, vytváří vzduch. A tam byli ty Marťani. A já říkám, jak vypadají. A on říká, úplně jako my, jenom jsou štíhlejší, trošku vyšší a nemají vlasy. A já říkám, no a co, jako, jak to vypadá, jako, co jedí? A on, všichni na práně. Všichni na práně, ale jedí pro radost. Jako jídlo je zábava. Tam prý dělal někdo nějaký kuličky takový a oni pak všichni tak jako zobli a dobrý. A pak říká, všichni telepatický, takhle, ale mluvějí pro zábavu. Chápete to? Oni mluvějí, jako když se sejdete a hrajete hudbu. Kytara, basa, pum, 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 ní, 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 a hrajeme. A takhle oni mluvějí. To mluvení je sranda, to je legrace. A my to máme jak v obráceně. My si furt myslíme, že mluvením něco jako vymyslíme, nebo že jako, řekněte nám svůj názor, prosím. Poraďte nám, jo, furt. Plně telepatický bytosti navzájem furt tlachají a myslejí si, že tím, že, a to je ten problém, že jsme svoji pozornost odpoutali od našich skutečných schopností, přemístili jsme to do nějakého falešného vzdělávání, do nějakého úplného nesmyslu, uvěřili jsme, že nějakými slovy si něco jako řekneme a že dokonce se něco postupně učíme. Bytosti, které přicházejí s plným vědomím, s totálně otevřeným vědomím, přicházejí na planetu, naprosto s přístupem do všech prostorů a časů,
začnou hrát hru na to, že jsou jako blbí a musí se začít učit jako ve škole. Že jo? A poslední věta je, to souvisí s tím, co říkal ten Ruiz, když říkal, problém Adama a Evy v tom ráji byl v tom, že ten had jim říká, helejte, když tady ochutnáte tohle ovoce, budete jako Bůh. No a Ruiz říká, no měli mu odpovědět, my jsme jako Bůh. My jsme Bůh, děkujeme za nabídku. A místo toho, děkujeme, to je nápad, zkusíme to. No a to je ta chyba, to je ten hřích, to je ta rána vedle, to je to, jo, to je ten omyl. No a to je celý. Tak to je tak, jsem chtěl říct. Teda chtěl jsem to mlčet. Já jsem chtěl jenom zareagovat, jak jsi mluvil o tom jazyce, jak ty děcka malí, jo, jak tvořej vlastně si jako ten svůj jazyk, tak my jsme včera měli, jsme strávili víkend s našimi vnoučaty a to nejmladší Toníček za náma přišel potom a říkal, babino s dědou, já chci jet k vám na víkend. A my jsme mu říkali, hele, ale my v neděli jedem do Plzně a pak jak tě vrátím. A on povídá, já u vás klidně budu příští týden. A my povídáme, no a to je nějaký divný, jakože tam sám od sebe. A on povídá, no víš, my, a babina říká, a teď on, musíš do školy. A on povídá, no víš, v té škole, my tam děláme teď nějaký testy, jo, a já mu povedám, jak jako testy, a teď jsme, jo, asi proto tam nechcám, no, víš, v pondělí děláme testy proti češtině a ve středu testy proti matice, jo, rozumíte, ty roky toho covidu, rozumíš, jo? Jinak k tomu slovu, jenom bych jako ještě doplnil takovou racionální úvahu. Jo. Já kolikrát prostě jsem přemítal nad tím, že jak vlastně kdo z nás pozná, co jako prožívá reálně a co je jakoby iluze nebo nějaká halucinace, jo. Tak jediný vlastně způsob, jak vy sám sebe přesvědčíte, že to, co prožíváte, je reálný, jo, je slovo, jo? Že někdo druhej řekne, že já pozoruju to samé, co vy. Jo? Žádný jiný způsob vlastně není. Jo? Takže to slovo, víte, tam, to je vlastně, to souvisí s magií, že jo? Celá ta hebrejština, tak v těch slovech, v těch vibracích, v té Fourierově jako analýze těch slov, tak v tom je vlastně zabudovaná celá ta magie těch slov. A jen tak pro zajímavost, jako my nemusíme dneska jako od zítra začít používat nějaký úplný jazyk, ale myslím si, že je dobrý kultivovat jako jazyk a vyjadřování třeba ve smyslu takovým jako úplně jednoduchým. Třeba když přijdete třeba za někým a zeptáte se ho, nemohl by si mi pomoct, tak je to přeci úplně jako rozdíl, jo, když řeknu, mohl by si mi pomoct, protože tím, že řeknu, nemohl by si mi, my jsme tak naučený, že jo, tak vlastně tím tu skutečnost jakoby trošku magicky jakoby negujem a za mnou, když někdo přijde a řekne, nemáš nějaký peníze, tak já říkám, no když myslíš, tak rozumíte, jo. A takových jako drobností se dá vlastně... Ale k tomu jenom je, že ještě jako lepší je říct, potřebuji pomoc. Než někomu říkat, mohl bys mi pomoct, nebo nemohl bys mi pomoct. Jasně, jasně. No. Ty vyšleš zprávu pouze, potřebuji pomoc. A ta pomoc přichází podle toho, jak je to nastavený, že jo. A ne, že někoho hledám a říkám mu, prosím vás, pomůžete mi, nebo vy mě pomůžete, můžete, nemůžete. To už jsou nepatřičný jako vstupování do polí jiných lidí. Přesně, no. Jo, potřebuji pomoc. No, jasně, takže já si myslím, že... Jako vlastně to nemusí až zacházet do nějakých jako hlubokých detailů o magii nebo tak, ale to slovo se dá používat vlastně vědomně tady a teď už teď. No. Karel? No, mně to nevadí, když se mluví. No, pro zábavu a je to takový jako docela dobrý způsob, pak jsme to posunuli třeba v písni dál trošku někdo a někdo právě přestává mluvit, tak začíná mlčet, tak to posunul úplně nejdál. A mě někdy napadlo, že třeba, když vidím dobrý film, ale fakt dobrý film a mám z něho prožitek, který se
právě těžko dává do slov, protože to, co zažíváme, když se vrátím k tomu tématu rozšířených stavech vědomých, tak ono se o tom nedá vlastně mluvit. Jo? A je to jako o strašně dobrým filmu, když je hodně dobrý film, který jde hodně do hloubky a dotkne se našeho srdce nebo vnitřku a tak nás ovlivní. Nebo sen. Tak já říkám, hele, já ti to ani neumím popsat. A kdybych to uměl, tak ti o tom zatančím. Jo, že to byl takový nejlepší způsob, jak bych ti to předvedl a mohl bych ti ten prožitek víc jako předat. Tak to je k tomu, jak jsi říkal o těch slovech a o tom, a pak mě napadl ten mozek ještě. Mně se líbí definice, kterou mě říkal Stan Grof, můj učitel, kterýho jsem se učil holotropní dýchání. A on říkal to pak na přednáškách v Ostravě, říkal, my jsme s Maslowem, to je takový pán z 60. my spolu dělali, no, vlastně zakladatele transpersonální psychologie, se to tak jako jmenuje, jo? A která bere ten přesah člověka, ten spirituální přesah, nejenom takový to, že si sednete s nějakým freudovským, abyste zjistili, že nenávidíte svého otce, jak říkal ten Richard Gere, stálo vás to $10,000 a 2 roky, abyste mohli říct, nenávidím svého otce, tak to je dál, to jdete do toho transpersonálu, do těch přesahů, do té spirituality, do toho, co nás vlastně tvoří tou bytostí naši, tou lidskou bytostí, ne člověkem už, lidskou bytostí. A on říkal, a to je teorie, která se mně hrozně líbí, já ji plně zastávám, že on to říkal, že vlastně není vědecký důkaz, doteď neexistuje jeden na světě, jeden jediný vědecký důkaz, že vědomí je produktem našeho mozku. Takovej důkaz neexistuje. Existují popisné věci, jo? Oni dokážou magnetickou rezonancí zjistit, která část mozku vám svítí, když myslíte na holku, nebo na kluka, to je jedno. Nebo když počítáte matematickou úlohu, nebo potřebujete vrátit drobný. Nebo oni přesně ví, co vám svítí, to oni umí popsat. Ale kdy to vzniká? On narazí takovou teorii a říká Stan Grof, že mozek je pravděpodobně jenom redukční ventil. Jestli víte, co to je redukční ventil, to je takový to, když máte tlakovou nádobu a je tam nad tím toho moc, tak aby se vám to nevyteklo všechno naraz, tak to zmírníte ten proud toho. A on říká, to je redukční ventil toho nekonečného vědomí. Že je to schválně, aby jsme to vlastně mohli žít, ty naše jako lidské bytosti tady být, tak potřebujeme jako ta individualizovaná jednotka, jak tady sedíte, ta každá jednotka toho vědomí potřebuje jenom určitou část toho celého vesmírného vědomí. Protože kdybyste ho dostali všichni naraz všechno, tak ten mozek to nedá. Jo? Takže ten mozek to překládá proto, abych si mohl nalít čaj, abych mohl mluvit do mikrofonu. A my vlastně, když se snažíme dostat do těch rozšířených stavů, jakkoliv třeba meditací, nebo jak říkal Jarda, spánek je jeden z rozšířených stavů vědomí, který je dobrý, když ho umíte ovládat, jsou lidé, kteří umí ve spánku, dělají lucidní snění, ale většina lidí to neumíme. My to zaspíme, prostě ráno se probudíme a ani si nepamatujeme, co se dělo. Ale jsou lidé, kteří to umí. A jsou stavy, ve kterých vy to ovládat, jakoby můžete se do toho dostat, můžete s tím pracovat. A tam se ten redukční ventil jako povoluje. Jakoby toho, té informace dostáváte víc. A pak najednou zjistíte, jak jsme se teď bavili, že čas pravděpodobně není lineární. Podle nových teorií, dokonce kosmologických, je veškerá historie lidstva a všechno vědění jako nekonečné množství listů papíru, takže si můžete vytáhnout stranu 13 nebo stranu 3821. A můžete se zase vrátit. Takže ta linearita z času je jenom naše iluze, kterou si tady vytváříme, aby jsme se domluvili, že ve 4 je tady diskuze, jo? Nebo není vůbec, teda podle toho našeho hlediska nějakých hodinek, jo? Takže že představa, že mozek je tvůrcem vědomí, je stejně nesmyslná, jako si myslel, že když se díváte na televizi, že ten film vzniká v těch elektronických součástkách. Jo? Že to je stejná naivní představa. Takže my pravděpodobně čerpáme
z toho nekonečného v té naší jednotce a ten mozek nám to umožňuje. To je skvělý vynález, protože tady teď můžeme sedět a bavit se. A když chceme, tak z toho i dokážeme mít radost. A nebo si uděláme to, že z toho mít radost nebudeme a máme strach nebo se bojíme. To si taky děláme. No. Tak to je jenom k tomu tématu, co mě napadlo. Mě to samozřejmě chytá tohleto za všechny možný mozkový závity, téma času, protože to jako fyzika samozřejmě to je moje téma. Já jsem chtěl říct, že víte co, pochopení, jo, tomu vlastně my se tady bavíme o téma rozšířené vědomí, ale vlastně to i souvisí s tím, co vlastně prožíváme, co je to realita. Tak já si myslím, že vlastně do objasnění, jo, je si dobrý uvědomit, že existují minimálně jakoby dva aspekty toho, co prožívám, a jeden je vědomí, jo, někdo, kdo něco, co vnímá, něco, jo, a pak je myšlení. A jako občas se tyhle ty dva pojmy jakoby považují za jeden, jo. A teďka já tvrdím, jo, že to, co prožíváme, jo, je pozorování jakýchsi vibrací v mozku něčím, co není z tohohle světa. Jo, hele, to, co, jak říkají kosmologové a takový, víte co, to jsou jako zajímavé spekulace možná, ale fyzikové už přes 100 let vědí, jo, že čas jako takový je veskrze iluzorní, protože záleží, máme jakousi teorii relativity a víme, že prostě to, jak komu plyne čas, záleží z jaké referenční soustavy to pozoruje a dá se vlastně jako i přistoupit na to, že když se pohybuje něco rychlostí světla, tak tam čas se nepohybuje vůbec. Například, když vezmete, jestli můžu na tohle téma, tedy když vezmete foton, kterému trvá 8 minut světlu, než přiletí ze slunce na planetu Zemi, tak v jeho referenční soustavě za těch našich 8 minut neuplynula ani nanosekunda. To znamená, že pro to světlo neexistuje náš vesmír, jo? Náš svět pro něj neexistuje, protože když se dostanu z místa A, slunce, na místo B, země, za nulový čas, to znamená, že slunce i země jsou v jednom místě. Jo? Z bodu A do B se dostanu za nulový čas, jenom když jsou identický. Jo? To znamená, že proto světlo, které nám tady jakoby osvětluje ten náš svět, tak náš svět vlastně neexistuje. Jo? To je prostě. A teďka z těch dalších úvah, jako třeba z kvantové fyziky a tak, tak vyplývá to, že nikdo vlastně dneska vůbec neví, proč se by měl čas pohybovat jako z minulosti do budoucnosti nebo z budoucnosti do minulosti. Všechny ty rovnice jsou symetrické, rozumíte? Tam neexistuje jakoby směr času a pak máme jakési pozorování, termodynamika a tak, který jako říkají, že to, co my pozorujeme v tomhletom světě, tak se jakoby v čase vyvíjí, rozumíte? Ale to nejde vysvětlit fyzikálními zákony. To znamená, že čas jako takový je skutečně primární iluze té duality, která vlastně nám dává pocit toho, že existujeme a že žijeme. Jo? To je přesně, co František Drtikol říkal, že ta primární vědomá zkušenost je já jsem. Jo? Kde to já je vlastně identifikace s tím myšlením, jakoby, a to jsem je ta první primární duální iluze času. Jo? To, a z toho, co jste říkali, to samozřejmě i v těch rozšířených stavech vědomí je to vidět, že vlastně všechno existuje stejně jako ty políčka filmu současně, jo? Akorát to naše zúžený denní vědomí jako prožívá pak ten stav jakoby iluzi, že se dívám jakoby na ty políčka jedno po druhý, i přesto, že už existují v čase všechny a prožíváme iluzi života, iluzi času, iluze svobodných rozhodnutí, protože všechno, co bude, už je teďka, rozumíte? To je jenom tak na okraj, no, takže.
Mě fascinuje taková ta absurdita. Ta absurdita toho, kdy my opravdu jako bytosti, které přichází na tento svět, rozšířené vědomí máme, jsme tím vědomím a umíme s ním velmi dobře zacházet, velmi dobře s ním umíme nakládat. A potom ten vnější svět nějakým způsobem začne na nás působit a začne nám zasahovat, dá se říct, do těch našich bytostných pravomocí, které máme naprosto všichni, tak jak tady jsme, a snaží se nás a bohužel většinou velmi úspěšně, alespoň na nějakou dobu, přesvědčit o tom, že to tak není, že by to mělo být nějak jinak, že bychom se měli nějak chovat, že bychom měli nějak reagovat, že bychom se měli nějak tvářit, že bychom zkrátka měli být možná někdo jiný, než my se cítíme, jako malé děti a nebo jako bytosti, které tady zkrátka jsou. A z mého pohledu je nejabsurdnější na tomto to, že my vlastně se tak nějak postupně od toho vědomí odpojujeme, aby jsme skrze velmi složité, velmi problematické a velmi bolestné zkušenosti mohli dospět do bodu, kdy se k tomu vědomí budeme chtít zase zcela otevřeně a láskyplně vrátit. A ještě víc fascinující mi připadá ten moment, kdy ten člověk, který se začne otevírat tomu svému vědomí a začne se ptát, proč tady je a hledá tu smysluplnost toho žití a bytí, protože se mu prostě v tom, v čem aktuálně žije, moc nelíbí, moc mu to nevyhovuje. Začne bát vlastně toho návratu, protože ono se všechno začne bořit. A ono ve chvíli, kdy máte tady v té pozemské realitě vybudovaný nějaký život, o kterém si myslíte, že tak zhruba by to nějak mělo vypadat, tak když se vám začne všechno bořit a když se ty kulisy začnou hroutit a když ztrácíte přátele, kteří si začnou myslet, že jste se tak trochu zbláznili, když ve vlastní rodině nenacházíte někdy tu zpětnou vazbu, protože se začnete chovat jinak, začnete mít svůj názor, což přece jako jste doteď tak moc neměli, a začnete uvažovat způsobem, který prostě se těm ostatním ne zcela jednoduše přijímá, tak se zastavíte. Většinou se zastavíte na té cestě a ptáte se, jestli máte pokračovat dál. A já vždycky říkám, že důležitý je takový ten bod zlomu, kdy vy vlastně víte, že z té skály už skočit musíte, i když nemáte padák, ani křídla, nebo si to alespoň v tu chvíli myslíte. A bojíte se a máte strach a začne se všechno měnit, ale zároveň, když to chcete zabrzdit, tak je to jak rozjetej vlak. Zkrátka už to nejde. A to je to pomezí, kdy my začneme se vracet sami k sobě. Kdy se to začne všechno kolem nás uspořádávat, tak jak to vlastně v nás bylo, když jsme sem přišli a kdy začneme naslouchat svojí duši, kdy začneme naslouchat svému srdci, kdy se přestaneme bát, protože ta energie toho, kdy se lidé bojí ukázat, kdo jsou, je z mého pohledu velmi destruktivní a je jí pořád příliš. Takže vždycky, když někdo se ozve a říká, je to těžký, je to složitý, mě to bolí, mě to je nepříjemný, já mám prostě chuť se na to vykašlat, ale už zase vím, že to jako nejde, protože v tom nejsem spokojený, tak já vždycky říkám, tak si položte otázku. Položte si otázku, jestli to, co jste dělali, doposavat fungovalo. A tato otázka vás může vyprostit z mnoha věcí. Protože pokud zjistíte, že to, co děláte doteď, a
že to nefunguje, že to nikam nevede a že vlastně to vaší aktuální situaci v tom daném problému nemění, tak pak mnohem snáze přijmete tu zodpovědnost za to, že to vyzkoušíte jiným způsobem. A v tomto místě někde já vidím začátek, jak začít více rozšiřovat vlastní vedení. Takže to je ode mě na úvod. Já bych možná využil ten mezičas, než někoho z vás napadne nějaká... Víte, nejsou jeden můj učitel, když jsem jako začínal někde ještě v Německu v laboratoři, jak vždycky říkal, nejsou špatné otázky, jsou jenom špatné odpovědi, jo? A celý život o tom přemýšlím, jestli to tak opravdu je nebo ne. Nicméně, můžete se zeptat na cokoliv. Chtěl jsem zdůraznit to, co ty si tady říkala, si myslím, že je obrovsky důležitý ve smyslu toho, že jsme vlastně formováni celý život nějakým kolektivním názorem toho, jak máme vypadat, jak se máme chovat a hlavně, co si máme myslet. Jo? Když si uvědomíte vlastně, jak obrovská a hluboká je hypnoza, kterou vlastně společensky prožíváme, jo? To, co se nám předkládá jako co je pravda, co není pravda, konspirace a podobně. Teď myslím, že prožíváme takový období, které obzvlášť jakoby tento aspekt jakoby zesiluje ještě. Jo? Tak si myslím, že to, co ty si říkala, se mnou obrovsky rezonuje ve smyslu najít prostě v sobě odvahu a žít to, co si já považuji jakoby za svojí vlastní náplň životní, jo? A to opravdu žít bez ohledu na to, co si o mě myslí ostatní, nebo jestli je to v souladu se společenskou nějakou linií a podobně, takže jsem chtěl jako zdůraznit ten aspekt, co ty si říkala, že pro mě je podstatný. No. Já bych ještě k tomu chtěla říct jednu věc. Jsem ti vzala potlesk. Já bych k tomu chtěla říct, že ono ve chvíli, kdy my opravdu začneme vnímat, že to, co žijeme, žít nechceme, tak tam není jenom strach nebo obava, ale jsou tam různé věci. Jo, máme různé pochybnosti, jestli tu změnu zvládneme, máme pochybnosti, jestli když odejdeme z práce, jestli se uplatníme někde jinde, máme pochybnosti, jestli když odejdeme ze vztahu, to se týká mnoha a mnoha lidí, s kterými mluvím, jestli najdeme ještě vůbec nějaký vztah, protože lidé se primárně bojí i té samoty. Máme pochybnosti, jestli jsme pro něco dost dobří. Jestli zkrátka naše schopnosti stačí na to, co my bychom chtěli dělat, protože ve chvíli, kdy vy začnete v sobě, ve své duši lovit poslání, a víte, co je pro vás naprosto zásadní, abyste byli spojeni sami se sebou, aby vám to dělalo radost, tak jste už k tomu puzeni. A ve chvíli, kdy vy vlastně jste k tomu puzeni a děláte jeden krok za druhým, ono se to jakoby zrychluje, ten cyklus, a vy míříte po té cestě, která je vaše. Je to jako kdybyste opustili nějakou dráhu, která nikdy vaše nebyla. Kam vás zkrátka někdo na startu položil, většinou nás tam položí právě někdo z toho okolí, nebývají to jenom rodiče, může nás ovlivnit spolužák, kantor, trenér, někdo, kdo nám prostě vimplantuje do toho našeho podvědomí nějakou myšlenku, že my bychom se hodili na to či ono. A my po té dráze jako opravdu vagon po kolejích jedeme. Někdo jede 10, 20, někdo 30 let a pak stojíte a zjišťujete, že jedete po špatný dráze. A ono ve chvíli, kdy vy se v dospělém věku, v uvozovkách prostě ve věku, kdy mají lidé pocit, že už přece víte, co chcete,
a že jste v tom spokojeni, protože máte nějaké zázemí, potřebujete zajistit děti, potřebujete nějakým způsobem tady přežívat. Když vy se najednou zastavíte a řeknete si a dost, protože vaše duše už křičí tolik, že víte, že sami se sebou nevydržíte, když budete byť jeden jediný den pokračovat, tak pro mnohé dostanete další nálepku, jo? Že jste se zbláznili, nebo že to je nějaká vaše krize středního věku. A ono pro mnohé, kteří mají nějaké to pseudopostavení tady v té společnosti, je velmi složité, když najednou ti lidé se na něj začnou dívat touto optikou. Když prostě ti lidé jakoby snižují to volání té vaší duše. A dokud vy budete závislí na názoru lidí z okolí, tak se z toho nemáte šanci vymanit. Takže pokud vnímáte přes svoje srdce a přes to, kdo vy jste, protože ten hlas se ozývá každému, ať si myslíte, že to tak není, nebo že to tak je, nebo že to tak je někdy, pokud vy budete naslouchat sami sobě, tak ten váš intuitivní jakoby vnitřní hlas vám vždycky odpoví. A pokud vám odpoví na vaši otázku, jestli jsem na té správné cestě, že nejste, tak z mého pohledu udělejte maximum pro to, abyste se na tu vlastní cestu dostali. A to nezávisle na tom, co si kdo bude myslet. Protože vy jste tady sami za sebe a dokud budete podléhat tomu tlaku těch ostatních lidí, tak vy se nemůžete přiblížit sami k sobě. A to je jediný z mého pohledu, čeho by byla opravdu škoda. Mě napadlo, jak zjistíte, že to je ono. Jak zjistíte, že to je to správný. A já jsem se přesvědčil, on to říká jeden človíček moravský, od nás tam taky chodí takhle a vykládá lidem. A já jsem se o tom přesvědčil sám osobně. Nedělejte to, co vám nedělá dobře. Nebuďte v tom, co vám nedělá dobře. Neobětujte se. To je to nejhorší znásilnění vaší bytosti, který ze sebou můžete dělat. Dejte veškerou odvahu do toho, abyste překonali strach, který s tím vždycky souvisí. To je podle mě ta nejdůležitější věc. Pro mě práce se strachem v jakékoliv formě. A to, jak se k té informaci dostanete, to je jedno, jestli jdete na holotropní dechání, nebo meditujete, nebo jdete k šamanovi, nebo se dáte někomu do rukou, to bych moc nedoporučoval. Dělejte si to sami, jo. Vy jste v sobě, vy máte v sobě vnitřního vedoucího, léčitele, šamana, to božství je ve vás, to nepotřebujete chodit za někým. Jako někdy to člověk potřebuje, jako tu zpětnou vazbu, že jdete třeba za Bárou a ona vám k tomu řekne něco, nebo tady slyšíte, Jarda něco řekne, nebo do Báru. To je, vždycky se mě ptají, jestli alkohol je rozšířené vědomí, jo. No ono je to změněné vědomí, to je trošku něco jiného. To je jako rozšířené vědomí je podmnožina změněného vědomí. Jo? Takže když se dáte alkohol, tak máte změněné vědomí, ale nemusíte ho mít rozšířené. Abych spíš řekl, že to je naopak. Jo? Že se čas... Ono na začátku, jo, ono vás to otevře, tak jako, že to je, trošku se to tak jako zdá, to je takový ten povznesená nálada, takový ten, proto se tomu říkalo démon, že on vám alkohol, protože on vám jako hezky mluví. On vám hezky namlouvá, on k vám aj dobře promlouvá, vám je dobře s tím. A on vás pozve do takových dveří, kde pojď se podívat, tady to je, tady je to, co hledáš. A ve chvíli, když tam na těch dveří takhle, já vám to můžu ze své zkušenosti fakt jako říkat, jo, teďka to není jako, že bych moralizoval, já jsem to zažil. On vám tam může nahlídnout, vy uvidíte něco, odraz něčeho. Někdo by třeba řekl, Boha, nebo Ježíše, nebo nějakého vhledu. Ale v té chvíli... Spirit, spiritus. A
Ale v té chvíli, jakmile tam ty dveře se tam, jak tam nakouknete, tak ty dveře se strašně rychle přivzou a dají vám takovou pohubě. A vůbec nic neuvidíte, pak už, to říká, myslím, Klemens Kuby, že? On říká, že když si dáš jednu skleničku, tak ta tě otevře, jako, že seš taková jako otevřená vyšší bytost trošku, a dáš si jich pět a seš na úrovni rostlin, on říká. Tak to se mě líbí. Tak k těm pojmům jenom, že rozšířené vědomí, že se k němu... No, docela jo, ale... Blbě se pak vysvětluje to manželce v tom, třeba v té pocitu té kopřivy, jo. To protože ten život je i o tom, abychom komunikovali se sebou, že a pak to nejde třeba. A tak to není. Rozšířené vědomí má jednu dobrou vlastnost, že právě se dostáváte k těm informacím, třeba a hlavně o sobě. Nechoďte tam ze zájmu, choďte do toho rozšířeného vědomí, ať se ho navozujete jakkoliv. Jsou i látky, které to umí navodit. A tam bych volal o velkou opatrnost. Taky o tom můžu vykládat tady klidně celý večer. Jo? Pozvolná a velmi opatrně a vedením, s vedením. Je to možný. Jsou takový případy, že to ukáže. Ale jsou to pořád jenom ukazatele na cestě, který vám ukážou, co třeba je ten váš proces, který vy chcete řešit. Tak to jsou rozšířený stavy vědomí. Protože ty změněný, to říkal, v Americe se to přestalo používat úplně. Altered state of mind. Protože v Americe je slovo alter, to alter something. Když řekneš to alter the cat nebo dog, to znamená vykastrovat. Když vykastruješ kočku, tak to je altered cat. Takže oni to přestali z tohohle důvodu používat pro ty změněný, respektive rozšířený stavy. Oni tomu říkají teď rozšířené, anebo teda mimořádné stavy vědomí. To je mimořádné. Řádné je tenhle stav a spánek. A mimořádné to jsou ty ostatní, které si navozujeme a pod kterých toužíme a je to základní vlastnost lidské bytosti se do nich dostat. Proč? Protože tam se umíme spojit sami se sebou. Ale bacha, některý jsou velmi zrádný. Jo, třeba psychotropní látky jsou zrádný někdy. Velmi zrádný v tom, že se tam změní to vědomí. To je změněno hodně. Třeba se mění pocit významu a významnosti věci a pak můžete dělat věci, které byste dělat neměli. Proto my, když třeba decháme holotropně s lidma, tak jim říkáme po holotropním decháním, říkáme takovou větu, heleďte se, teď jste něco viděli, něco jste prožili, někam jste se dostali. Možná jste se velmi hluboko dotkli některých vašich bolestivých témat, jako je nějaký trauma nebo něco. Tak s tím zůstaňte, buďte s tím týden, buďte s tím 14 dní, buďte s tím měsíc. Nedělejte žádná unáhlená rozhodnutí po tomto stavu. Nechoďte se rozvést hned ten druhý den, nebo že řeknete v práci, že odcházíte. Nedorejte majetek nějaké obci. Jako nedělejte to. Nebo neodejďte do Himalají třeba hned za týden, jo? Počkejte a když to přetrvá ještě za 14, za 2 měsíce, tak teprve potom se to rozhodněte udělat. Potom to má nějaký význam. Protože ono si to pak sedne a to, co jste viděli, vám pomůže se směřovat právě na vaší cestě. To jsou jenom ukazatele, jsou to jenom směrníky. Nejsou to řešení. Jo? Ani jedna z těch věcí není řešení. Ani meditace není řešení. To je zase jenom pomůcka. Tak to je to, co mě zase teď napadlo. Já když jsem tady, jo, výborně. Haló. Já bych se ráda vrátila k tomu, co říkala Bára, o tom, když je někdo ve svém procesu sebepoznávání a svého vědomého života a dospěje to k okamžiku, kdyby se chtěl, prostě ví, že už musí z té skály letět a že už teda se opravdu tímhle směrem vydá.
ale, a teď to ale, bez ohledu na své okolí, a to ale mě by zajímalo, jak byste pojali, když je někdo teda 10 let třeba, 20 let ve vztahu, třeba 10 let s malýma dětma, vychází všechno možný, ale ten jeden z toho páru dojde k nějaké té hranici sebepoznání a rozvíjí se dál, ale ten druhej jakoby zaostává nebo nevidí to zatím. Jak se k tomu postavit tady v té fázi toho přerodu vědomého života? Děkuju za odpověď předem. Mě napadlo, já jsem si přesadil nohu. Promiňte, že odpovím něco úplně jiného. My jsme ještě než odpovíš, jak jsem si teďka přeseděl tu nohu, tak já jsem si vzpomněl, protože se mi zdá, že to trochu do toho patří, tady do těch odpovědí. Daria Kawasumi, která v Praze má, nebo měla tu restauraci Miyabi a žila 13 let v Japonsku a tam měla mistra čajového obřadu, ona ho před lety přivezla poprvé do Prahy a pozvali nás na takový jako interní čajový obřad s opravdovým japonským čajovým mistrem. A byl tam taky Luboš Rychvalský, který zakládal Dobrý čajovny. Tehdy to byla úplná novinka, že jo, Dobré čajovny vznikaly v republice a Luboš byl takový otec, zakladatel. A teď jsme tam seděli v takovém, bylo nás tam asi 10 lidí, kteří jsme byli pozváni. My jsme klečeli všichni pěkně v Seza a mistr prováděl obřad. A já jsem do té doby nikdy nezažil japonský čajový obřad, který je velmi, velmi ritualizovaný, v podstatě velmi zdlouhavý pro Evropana, víceméně se jako nic neděje, pořád on něco předává, něco tam jako chystá. V jednu chvíli sáhl takhle do takového toho rukávu kimona a vytáhl něco, a já myslel, že vytáhl pytlík čaje, takový ten, a že teď to vygraduje, že on tam takhle vylouhuje ten pytlík a my všichni ty Evropani řekneme jako jsme jako si to nějak jinak představili, ale ono to nebyl pytlík, on se jenom osušil pot, takhle, zandál zpátky a zase pokračoval v tom obřadu a pak on šlehal mača, jo, práškovej čaj a teď to tam našlehal tu první misku, udělal, ale po asi tý 3/4 hodině toho obřadu a obřadně jí nabídl Luboši Rychvalskému a Luboš se vstyčil a takhle upadl k nohám toho mistra. Upadl na obličej normálně, výraz nejvyšší úcty, jaký jsem v životě viděl. Pokora absolutní prostě. Mistr sám byl překvapen, jak Evropan. A on si přeseděl ty nohy, že jo. A já jsem mu pak říkal, Luboši, to jako opravdu z toho takhle to. A on řekl, ale houby, já jsem si přeseděl nohy úplně. Ztratil vládu. Tak jenom jsem chtěl říct, že někdy věci vypadají jinak, než čím jsou, že jo, a někdy výraz nejvyšší úcty byl pouze výrazem určitého ochromení. No, tak to jinak. A nyní tedy k té otázce, co si počít, safra práce, můžeme se ptát ze dvou úhlů pohledu. První je ten, kdo si myslí, že pokročil. To znamená, to je ten, který si myslí, že je dál. A ten je dál a toho brzdí ten tupý, prostě nechápavý, který nerozumí všem čakrám, barvám, vibracím, nerozumí vůbec jako meditaci, ničemu. Domnívá se, že jsou to hlouposti. A druhý je pohled toho druhýho. Který tam já říká, ty vole, jako, to byla dobrá ženská, jako jo, to vlastně fakt dobrá holka, ale teďka, jako, ty, ta tam probouzí hadí sílu každý večer, že jo. Já jsem ta rozjela kundaliny takovým způsobem. Já mám kamarádku, která rozjížděla kundaliny a probrala se, poté co rozjela, cítila, jak stoupají vibrace, Ida Pingala se rozjela někde v poli. A ona se probudila potom o 10 metrů dál se zlomenýma rukama a oválená od bahna. Kundaliny se rozjela pěkně, jako jo. Takže, no, a tak tedy otázka zní, jednak, že se můžeme ptát z těch úhlů pohledu, protože otázka byla spíš z úhledu toho pokročilejšího, že jo. Jako jsem tak pochopil, že asi. Ne, nevím, že si to jste přímo vy. Prosím? Ale co s tím dělat, s tím vztahem? A jak se to stane? A že ten druhej jako ne?
Já bych řekl, v takovémto vztahu dlouhodobě neprobíhá komunikace. Jo? Ten vztah tam žádnej není už. Ve skutečnosti. Kdyby tam byl vztah, tak se toto nemůže vlastně stát. Víte? Takže tam ty lidi paralelně existují z nějakého důvodu, mají třeba děti, nebo majetek, nebo já nevím co, nebo iluzi. A teď konečně jim to dojde, že teda to byl omyl, že jo? No, co teď? Vždycky doporučuji já za sebe ptát se těch dětí. Oni to vědí, jak to je. A děti přesně vědí, jestli se mají rodiče rozejít nebo ne. Děti vám to řeknou, oni to poznají. Oni vědí, jestli jako mají zůstat spolu a pracovat dál, anebo jestli fakt jako radši jdou od sebe. Takže třeba dítě je výborný konzultant. Tak to je moje odpověď. Báro, prosím. Já s Járou souhlasím, ale řekla bych ještě k tomu asi, že v takovém bodě, kde dojde k tomuto uvědomění, že si vůbec člověk pokládá tuto otázku, tak já bych osobně nedělala nic. Já bych to nechala chvíli plynout a přemýšlela spíš nad tím, jestli opravdu cítím, a teď myslím, cítím z mého srdce, že s tou druhou bytostí v tom vztahu chci existovat. Ono, ve chvíli, kdy se ty lidi jakoby od sebe vzdálí, to znamená, že může mít někdo pocit, že na sobě pracuje, že opravdu vyvíjí úsilí a ten vlak jako tlačí a ten druhej teda nedělá nic, že jo, tak vás jako pozoruje, ještě zesměšňuje někdy to vaše úsilí, tak pro mnohé je to takové jako vnitřně degradující, ale jenom proto, protože ten člověk si to vztáhne na sebe. Nechce pochopit, že to chování druhého člověka je jeho, že je o něm a že s ním nemá nic společného. A dokud my si budeme brát osobně to, jak se k nám ten druhý člověk chová a budeme podle toho hodnotit sami sebe, protože proto se nás to dotýká, proto nám to není jedno, proto to neustále řešíme a máme potřebu to řešit, tak se nikam nedostaneme. Ve chvíli, kdy začneme vnímat ve svém srdci to, co cítíme my, ve chvíli, kdy my dokážeme navnímat tu energii, tu láskyplnou energii a dokážeme si odpovědět na otázku, jestli to chceme, jestli to cítíme, tak v tu chvíli máte jasno, tam nic víc netřeba. Všechny ty ostatní zástupné problémy si vytváříme opravdu jenom v naší hlavě a to veskrze jenom proto, že sami sebe hodnotíme skrze optiku jiných lidí. Takže já mám ráda větu nebo myšlenku, kterou jsem napsala na obálku mojí první knížky a ta zněla nějak... Takže ve chvíli, kdy vy najdete vlastní sebehodnotu, kdy ji pocítíte, kdy ji uchopíte, tak přesně v ten okamžik bude pro vás stále složitější trávit čas s těmi, kteří ji nevidí. A to je asi moje odpověď. Já si myslím... že když to je při tom, že se někdo někam posune ve svém životě tomu druhému na obtíž, tak to bylo od začátku v prčicích, jak říkal Jarda. Tak ty lidi se skoro neměli potkat, dobře, mají spolu děti. Děti by neměly být jakoby tím důvodem, proč být spolu, jo? Když je to na prd prostě. Že často v těch manželstvích potom nebo v těch partnerských vztazích ty děti trpějí víc, že vidí, jak ty rodiče nebo ti partneři se nenávidějí třeba. Jo. Ale to, co jste říkala, já jsem viděl spoustu párů za celý svůj život, lidí, protože kolem mě bylo strašně moc lidí, jak z různých takovýchhle věcí, kteří spolu šli, jeden tvrdě na tom makal a dělal tyhle věci a otvíral kundaliny, jak říkal Jarda,
A ten druhý jezdil na motorce, chodil do hospody a chlastal. A bylo to úplně v pohodě. Děcka byly v pohodě, dělali ty svoje věci a šli. A bylo to úplně v pořádku. To si myslím, že je úplně v pohodě. To může být. Vzpomeňme na Oša a na jeho názor, že muž a žena by měli žít každý na jedné straně jezera a scházet se na ostrůvku uprostřed. Je to, to jsem nečekal, že to takhle zarezonuje. Jsem zvědav, jak zítra se budou vyvíjet vaše domácnosti. No. Já si myslím, víte, jak jste to říkala, promiňte, že to budu zlehčovat. Já si myslím, že se to všechno bere příliš vážně. Že problém naší kultury je, že se bereme strašně vážně. Že každý prdnutí prožíváme strašně vážně. Každou krizi prožíváme jako konec světa. Něco se stalo, něco mi řekla, víš, co mi řekl, řekl to každý to z nás, každýho manželství, vždycky to někdo řekl v nějakou chvíli, někomu. Za 2000 let to tady bylo milionkrát řečeno, vždycky ta věta nějaká. A on mi to řekl, no řekl ti to, tak jsi to taky už uslyšela konečně, tak viď, a je to. A že se to prostě tak jako prožívá legračně a pak se sejdou lidi a zjistí, že to každý zná. Každý řekne, no mě to řekl taky, mě to taky řekla, no mě to taky. Všichni si to furt říkají, všichni to pořád jako prožívají. A proto si myslím, že třeba víc vzít to mluvení jako zábavu a celou naši existenci vzít jako víc jako radost, která je tady k dispozici. My můžeme to zatěžkat tisícem problémů. Opravdu, je to možné, to dokáže naše mysl. My můžeme konec konců zkomplikovat každý krok, jako protože já vlastně nevím, jestli tu nohu, nebo tak bych jako, teď bych měl jít asi pravou, no ne, leva, ne, pravou. No a takhle můžeme být, že jo? A můžeme se proměnit v katatonika, který se nehýbe. Dejme tomu, katatonik je člověk, který to dotáhl nejdál v tom smyslu, že on opravdu se ponoří do problému. A pokud se katatonici vyléčí, tak oni často, jako po těch letech, dávají zprávu, všechno jsme vnímali, všechno jsme slyšeli, všechno, co jste říkali, my jsme vnímali, ale my jsme neměli čas se tím zabývat, protože katatonik třeba řeší to, aby se nezhroutil vesmír. A on ho drží a drží vesmír a ví, že každý jako sebe menší pohyb může vést k rozpadu vesmíru. A je to možný. Jo, jako my to nemůžeme vyloučit, že ten katatonik drží ten vesmír opravdu. Pro nás, pro ostatní, jako který tady trdlujou. Ale to je prostě taky možnost. My máme vlastně možnost jako tu existenci tvořit jakýmkoliv způsobem chceme. Jediné, co bych já, bych jako, na co bych dával důraz je, že jsme opravdu ti tvůrci. To se mi zdá, že je opomenuto a ve chvíli, kdy se prožíváme jako oběť, jo, protože celá ta vaše otázka je položená z pozice oběti. Co s tím jako mám dělat, když se to jako takhle stane a teď ta jedna by jako šel, ten jako nejde, jako jak já teďka tam, jak? Tak mu zatančete, jako mám pro tebe změnu, hele. Co tomu říkáš jako dneska? Hop. To. A on třeba řekne, no tak to je teda, a nebo řekne, to bylo výborný, jako. Konečně jako vidím, že neblázníš zbytečně, jako že tady začíná to jako nést plody. To znamená, jakousi prodyšnost bych já jaksi po ní volal, po určité prodyšnosti vztahů, protože to, že se zamkneme do vězení, jakože to nemá východisko. Tady, já tam jen tam domů přijdu a vidím ten v obličeji a já vím, co si myslí. Tohle všechno je prostě peklo. A já si myslím, že nejsme povinní prostě žít to peklo. Že to nejsme povinní. Ano? Bude to další? Já nevím, jestli najdu slova, ale právě k vaší otázce. Já to vnímám tak, že pro mě osobně osobní růst znamená i to, akceptovat nejen mého partnera, ale každého člověka, který vlastně se mnou má co do činění a já s ním, akceptovat ho tak, takového, jaký je,
I když třeba můj partner se nevyvíjí stejným směrem jako já, se vyvíjí úplně jinak. Za předpokladu, že on akceptuje i mě takovou, jaká jsem, a tam, kam se vyvíjím já. A v tom případě je to za mě OK. A já si myslím, že to je vlastně i součást osobního růstu. Našla jste krásná slova. Ano. Takže má někdo nějakou? Něco asi ne, nějak? Ne, pokud už to pak ale nejde, jako doopravdy. Jo. No pokud už to... Pokud jako zjistíte, že vás fakt to tak strašně jako ničí v té věci, že no tak je to správně od toho odejít, Ježišmarja, ne, ne, o co ale počkej, tak pojď, Karle, tady musíme teďka, tady, dívěte no. se. Takže, když už to opravdu nejde, jo. Seberte se, jděte do lesa, tam si sedněte a seďte. A seďte tak dlouho, než ten prostor vám to řekne. Jo, to, čemu se říká hledání vize. Indián, když neví kudy kam, jde za velkým duchem a ví, že velký duch mu dá odpověď. On ví, že on to nevymyslí ve své hlavě, že na to nemá kapacitu. To znamená, jak to jinými slovy, problém nikdy nemá řešení v úrovni, ve které vznikl, ale řešení je v jiné úrovni, proto on jde za velkým duchem, za hledáním vize, sedne si, nejí, nepije, sedí a čeká. A teď to přijde, ta odpověď. Jo? Takže to je, dejme tomu, jedna z možností, co s tím dělat. Sebrat se a naslouchat tomu tichu vnitřnímu. A tam ta odpověď je. Ona tam je. Ne, že tam není. Ona tam je, jenom ta myslí třeba nechce. Že jo? Buď tu nebo onu. A přemílá jí, žvíká furt, přežvikuje. Takže pěkně do přírody ven, nebo vylezte na strom a buďte na něm 3 dny. Rozumíte? Na strom a zůstat. A přejdou vás roupy. No ještě k tématu, ono veskrze moc dobře víte, jestli v tom vztahu chcete být nebo ne. A ty atributy, že potom se řeší věci jako majetek, děti, co na to řeknou lidi, jestli si ještě někoho najdu, to už je všechno sekundární. Ale pokud se cítíte opravdu špatně, pokud se to zhoršuje, tak tam nemá smysl setrvávat. A ještě bych chtěla k tomu říct jednu věc, když opravdu máte pocit, že jste na nějakém rozhraní a nevíte, nebo máte pocit, že byste tomu chtěli dát šanci a ten druhej tomu nejde naproti, nějakým způsobem vám dělá všechno, co se vám nelíbí, tak odpoutejte od něj pozornost a odpoutejte hlavně pozornost ne od něj, jako od člověka, ale od toho, co se vám na něj nelíbí. A zkuste 5 dní na tom daném člověku hledat to, co se vám na něm líbí. To, co na ně můžete ocenit. Jo? Ve chvíli, kdy tohle uděláte, kdy vy na tom člověku začnete hledat to, co se vám na něm líbí, ať už to je na fyzický úrovni nebo na psychický úrovni, tak se možná budete divit, co se začne dít. Já jsem si vzpomněl, jak kamarád takhle šel po ulici a tam stál takovej pán, takovej trošku tělnatej a měl na sobě takhle jako nějaký asi nový boty nebo co a stál tam a partnerka na něj tak koukala a ten kamarád šel okolo a zrovna slyšel, jak ona ho ocenila, víš, našla to krásný. Říkala, ty černý boty tě dělají štíhlejším. No. Já jsem si přestal ten rozhovor, že jo? Jak, co na mě tak koukáš? Nic, dobrý, já jenom... To, co na mě dneska celý den tak koukáš? Ale já hledám něco, víš? A nemůžu nic najít. Co bych na tobě jako... ocenil?
nic nenašel. Krásně pláčeš. No, já vím, že jednou moji ženu potěšilo, ona, když jsme byli mladí, tak jsme se třeba docela hádali, protože ona je beran, já jsem bík, ona je tygr, já jsem bůvol, a když jsem se dočetl v té chytré knize manželství, bůvol, bík, tygr, beran, tak tam bylo napsáno krve prolití v domě. A takže jsme se jako dohadovali, my jsme oba prvorozený děti, že jo, ty sami jedničky, jedničkáři. A to je takový složitý, že ten každý vždycky ví, jak to má být, že jo, hotovo. A tyhle ty spolu to mají komplikovaný, když to každý ví trochu jinak, tak jsme to tak museli vyladěvat nějak. No a v jednu chvíli mě nějak jako přestalo bavit se hádat, prostě nějak mi to přestalo bavit. A vím, že něco se stalo, manželka nastoupila v nějakou takovou jako energii a já jsem jí řekl, ten vztek ti ohromně sluší. A ona se tak jako zarazila. Teď nevěděla, jestli si dělám legraci, nebo co, ale tím se to celý rozplynulo. Skončilo to. Ocenil jsem její vztek jako krásu, jo? Jako něco, ona se tak jako tak spravedlivě rozhořčila. A protože mě to přestalo vadit, jo? Že se rozhořčuje. Předtím mi to vadilo, že jo? Protože právě jsem si myslel, že něco má proti mně. Já jsem pak pochopil, že nic proti mně nemá, že ona se jenom zlobí, protože je taková zvyklá se zlobit, že jo. Takže co to se mnou nic společného nemá, to je úplně jedno. Když tam já nebudu, tak si najde někoho jiného, kdo koho se rozlobí. Dneska ona se už taky nezlobí, chápete? To už je dávno jako jinak. Ale že tam někdy je takováhle legrace, já to pořád mám tendenci, já vím, že když člověk žije jako zasmušilej život, že to moc veselý není. A dovedu to pochopit. A přesto si myslím, že není setrvávat v tom nějak přínosné. Prostě. A že jeden ze způsobů, jak to je to, čemu se říká humor, že jo, nadsázka, nadhled, povznesení, sranda, to je to, co máme k dispozici jako lidi. A někdy skutečně v těch nejtěžších chvílích může ta nadsázka pomoci pročistit situaci. Já jsem se takhle jednou zmýlil, udělal jsem fopa, zapomněl jsem, že zemřela sestra mýho tatínka, teta Božka. Já jsem zapomněl, že zemřela, protože ona byla pořád nějaká někde nemocná, potom nějak asi byl ten pohřeb, já tam nějak nebyl pozvan, nebo nepozvan, neměl jsem čas tam jít, no prostě jsem to nějak zapomněl. A asi po roce takhle mluvím s tátou a najednou mu říkám, jo prosím tě, co Božka? A můj táta vůbec nehnul brvou a řekl, pořád mrtvá. Jo? A já myslím, že to je to, co jsem si vždycky učil od svého táty, jo? Jako, že on si z toho udělá prdel prostě z té situace, místo toho, aby mi řekl, to snad nemyslíš vážně. Ty mi chceš říct, že jsi zapomněl, že teta Božka, tvoje teta, umřela, že se nestydíš, jako, jo, ignorante. A mohl by říkat nějaké jako věty, že jo? On místo toho řekl, pořád mrtvá. Jo? A k tomu si připomeňme historku, kterou pořád vyprávím, protože se mi ohromně líbí. My to někdy bereme opravdu všechno vážně a máme to takový složitý, protože máme ten systém výchovy a toho té hypnozy a toho zakódování do toho nějakého správně, špatně, jak se má kdo chovat a co má dělat a co nesmí dělat. A proto miluju tu historku od Indiánů, kterou vypráví Daniel Everett. A ta historka je taková, že on žil s Indiánama v Brazílii dlouho a má na YouTube o tom povídání, mnohá povídání. Daniel Everett se jmenuje. A stojí to za to si to pustit, jeho věci. A jedna z těch historek je, že viděl, jak Indián se opil a zastřelil psa, který patřil jinému Indiánovi. No a teďka on byl zvědavej, co bude dál. A ono jako nic, no. Druhý den zase tam Indiáni chodili, nic se nedělo. No tak on šel za tím Indiánem, co měl toho psa, že jo, zabitýho, a říká, co teď uděláš? A Indián řekl, nerozumím otázce. A on řekl, no tak, on ti zabil psa. A Indián řekl, no to neměl, to byla chyba. A on říká, no právě. A co teď uděláš? A Indián řekl, já nerozumím otázce. A ten Everett mu říká, on ti zabil psa tvýho. Co uděláš ty jemu? A Indián řekl, to je můj bratr.
on zabil psa. To byla chyba, to neměl dělat, ale on to ví. Cítíte to? To je úleva. Dál to není. Dneska jsem poslouchal pořád, když jsem sem jel, jak se trestají zvířata, když provedou nějaký přečin. A je to velmi zajímavý. On tam říká, že zvířata, pokud se trestají v nějaké skupině, tak se trestají pouze za absolutní překročení pravidel. Tak tam potom dochází k trestu. Dochází k trestu jeden na jednoho, takže i ten trestající riskuje to, že třeba to nepřežije, protože prostě je to jeden na jednoho. Tam není o tom, že by smečka toho jednoho jako umlátila. Jo? To tak se nehraje, ta hra. Hraje se prostě jinak. Za nějaký drobný jako přestupky nikdo nikoho netrestá, protože všichni vědí, že to je přestupek. Oni vědí, že to je chyba. To se stalo, někdy se stane chyba, stane se to, řeknete někomu, koho milujete, krávo, prostě může se to stát. Když ten člověk pocítí, že kráva je posvátné zvíře, cítí ocenění, že vlastně to je v Indii by to bylo jako pochvala, že jo? Krávo, ty můj bíku. A vlastně by se jednalo o velké vyznání lásky. Takže ono záleží na tom, jak se přesuneme do kterých úrovní vědomí. A opravdu bych doporučil, když tady se o tom bavíme, o tom vědomí, toho Davida Hawkinse a jeho vzestup po úrovních vědomí, protože on se tím zabýval, vytvořil takovou škálu, kvantifikaci těch vědomí a dává to smysl, zase to jeho pojetí, který vám tady nebudu přeříkávat, protože je velmi důkladný a podrobný, ale doporučuji ho té pozornosti, když se bavíme. Dejme tomu to jediné, jeho vědomí je toto. Představme si to takto. Mozek může být redukční ventil, proč by ne, anebo to je anténa, přijímač. Přijímač a vysílač. Představme si, že to není něco, co jako myslí, vyrábí myšlenky, ale je to něco, co přijímá veškeré myšlenky. Představme si, že nekonečný pole vědomí je nekonečný proud myšlenek, všech myšlenek existujících v tomto vesmíru. Ty jsou přítomny. To se dá na 100% tvrdit. Ty tu jsou. Myšlenky, všechny myšlenky tu jsou. Jsou tady v hlavách, jsou tady v prostoru, lítají tady, všechny tu jsou. A teď si představme, že mozek je něco, čím my můžeme snímat, přijímat myšlenky, které tady tak jako kmitají. No zřejmě záleží na tom, jak máme nastavenou tu anténu, jak máme naladěno. A tenhle ten Hawkins nabízí vizi, že existují úrovně vědomí, já nevím, hanba, strach, hněv, vztek, lhostejnost, apatie, pýcha, jo, takový ty nízký vibrace, a pak jdou ty pěkný, odvaha, přijetí, ochota, radost, láska, mír, klid, tyhle ty krásný. A on říká, představme si, že jsou to rozhlasové stanice. A tyto rozhlasové stanice neustále vysílají svůj program. Program strach. Slyšíte rádio strach, všechno je na hovno, to vám můžu říct. Jako. A vaši sousedi vám usilují o váš život a každý, kdo vás vidí, vás vidí potenciální oběť, vole, a sežere vás. Jo, my máme. Pak můžeme mít rádio vztek. Rozbijte hubu každému, koho potkáte, vole, protože nikdy nevíte, jo. Pak může být nějaký rádio apatie. Nemá vůbec smysl nic dělat, protože... Vážení posluchači, všude jenom podvod, všechno řídí reptiliáni a my nemůžeme vůbec nic. Jo, a teď tyhle ty stanice vysílají a my si můžeme uvědomit, kterou stanici vlastně posloucháme. Která stanice je naše oblíbená, kterou tam máme na čísle 1. Jo? A v tu chvíli můžeme zkusit, pokud nám ta stanice, pokud je z těch nízkých stanic, dejme tomu, jo, z těch nízkovibračních, můžeme zkusit přeladit. Samozřejmě Hawkins říká, z hněvu nepřeladíme asi na lásku. To vysílání nás nebude bavit. Láska, láska, ble, ble, ble. Jo? Keci! Hněv nějakou lásku nebude poslouchat, že jo? Ezo, ezo, vole, ale můžeme z hněvu přeladit na odvahu. Protože hněv nám dává energii, která je podobná odvaze, a my můžeme z hněvu ladit na odvahu. To znamená z té jakoby reakční, reaktivní energie, pouze na něco se hněvat, můžeme přijít k odvaze a odvaha. Odvaha přece, Karle, starým českým slovem je srdnatost. Kör, kuráž.
srdnatost. A my můžeme přejít z toho hněvu k té srdnatosti, k tomu, že stojíme odvážně. A jsme tam, kde jak jsme. A víme, že nikdo s náma nemůže hnout. Že na to nikdo nemá žádný právo vůbec nám něco vnucovat. Použijeme svoji energii k tomu, že jsme pevní, skromní v té skromnosti, tak jak to původně znamená ten kruh, ve kterém jsme, a nechceme nic víc, ale nic míň taky nedovolíme. A to je odvaha. To je prostor otevřeného srdce, srdnatýho. Takže takhle můžeme ladit a pokud tuhle tu myšlenku můžeme přijmout, tak si řekneme, že vlastně jediný, co, na čem záleží a co je naše práce, je ladit tu anténu. Náš úkol není jako vymyslet nějaké myšlenky nebo nějaký systém, já nevím čeho, konečně, že budou všichni budou mít pravdu nebo co. Ne. Naše práce je, ta vnitřní práce, že ladíme tady ten aparát a můžeme žádat hypofýzu a epifýzu, aby pracovali intenzivněji, aby otvírali ty zálohy mozku, o kterých všichni pořád říkají, že je nepoužíváme a všichni jsou s tím jako spokojení. Mozek používáme z 30%, výborně. Ano, to je skvělé. A proč? Proč ho nepoužíváme ze 100%? No, proč? No, protože ho používáme ze 30%. Není to škoda? Nechcete rozjet mozek aspoň na 50%? No, jak bych to asi udělal? Jo? Tak v tom se tak jako žije. A místo toho si říct, tak dobře, tak ho požádám, ať to otevře. Ať to otevře, ať to můžu slyšet. Ať můžu slyšet to, co, třeba čeho jsem se bál, nebo co se mi nelíbilo, nebo co šlo úplně mimo mojí dimenzi. A klíčová otázka, která tam je, je otázka, zda náhodou nezavírám své srdce. A z jakého důvodu ho zavírám? Nelíbí se mi můj partner? Nelíbí se mi nějací lidé na planetě? Nelíbí se mi nějaká sekta? Nelíbí se mi nějaká skupina? Pak, když zavírám srdce, tak jsem se nechal zneužít energií těchto skupin, jedinců k tomu, že jsem zavřel své srdce. Ale to bych neměl dělat. V tu chvíli jsem ve velmi nevýhodné pozici. Protože chci-li otevřít srdce, chci-li otevřít mozek, hypofýzu, epifýzu, aby pracovali, tak to dělá srdce. Bez toho to nejde. To neudělá intelekt. To neudělá jako nějaký, jako jenom to přání. Udělá to srdce. A pak ty věci proudí. A pak si uvědomuju to, že nejnevýhodnější pozice, kterou můžu zaujmout, je uzavřít srdce. Dnešní doba je doba, která nás učí, že zavírat srdce. Protože ty jsou špatný, tam ty jsou špatný, tyhle nejsou dobrý a tak dále. Je to úplně jako kdyby vám někdo, představte si, že by místo toho vám někdo řekl, máte povinnost zavřít svá srdce. A vždycky je dobrý to pod tím vidět. A ptát se toho srdce, nezavírám tě, co to dělám? Ze strachu, ze žádlivosti, ze vzteku, z pocitu nadřazenosti, z pýchy. Nezavírám to srdce vůči někomu, kdo se mi jako nezdá, kdo se mi nelíbí, proto se mi ohromně to líbilo, co si říkala. Jo? Přijmout, akceptovat každého takového, jaký je. Kéž jsou všechny bytosti šťastny. Nejenom některé, vybrané, správné, certifikované, ověřené, dobře kalibrované, jo? Státním ústavem tedy potvrzené. Všechny. Prostě všechny. I ty, kteří se nám třeba jako nějak nelíbějí z nějakého důvodu. Protože když nebudou šťastný, tak nebude šťastný ten celek. Nepůjde to. Tak to... Kde je ten lev? Byl výborný řev. Tak jo, takže on za něco má. Já jsem na to chtěl taky reagovat ve smyslu toho, že já jsem si uvědomil, že jsem vlastně taky vztahový expert, jo. Protože... Co? Protože včera jsem oslavil s manželkou 40 let
že Karpnes v dlaní. No a hele, 40 let ženatý, jsem přeci vztahový expert, ne? Hejte, chtěl jsem k tomu říct, jenom jestli... Blanička má samozřejmě svatou trpělivost. Já jsem chtěl jenom na doplnění říct, Jarda tady zmínil toho Hawkinse, jo, ty průvodce úrovně vědomí, což je úžasná kniha, tu bych opravdu doporučil každému, ale chtěl jsem říct ještě jednu takovou zajímavou věc na úvahu, jako něco si tak trošku jako teoreticky uvědomit. Zdá se, že to, co prožíváme, já už jsem tady mluvil o těch prostě fyzikálních vhledech, ale spousta lidí, co jsme tady vlastně nezmínili, jo, je takový ten jakoby šamanský pohled, jo, a zdá se, že to, co prožíváme i v této jakoby realitě, která se nám zdá objektivní a hmotná a podobně, tak má vlastně charakter jakýhosi snu. A já bych jako doporučil ta práce s těmi sny, jo, to je ten Castaneda a takový, o tom je napsáno spoustu knih, jo, je taky úžasná. Zkuste si někdy všimnout, že když se vám zdá sen a dokážete si ho vybavit, tak v tom snu nikdy nevidíte sami sebe. Jo. A ta projekce této skutečnosti do reality je taky v tom, že i přesto, že máte pocit, že sami na sebe můžete pohlídnout v zrcadle, nebo na fotografii a tak, tak to je ale jenom projekce skutečnosti. Vy nemůžete totiž vidět sami sebe ani v této skutečné realitě. Jo? A to všechno jakoby nabízí představu, že vy jako bytost jste uprostřed čehosi, z čeho záříte do všech stran a všichni ti ostatní jsou zrcadla, která vám jsou jediná schopná zobrazovat to, co vy sami vyzařujete. Vy sami, jako z toho zdroje, z kterého se září, tak vy nemůžete vidět to, co vyzařujete ven. Rozumíte, jo? To znamená, že právě ti ostatní jsou tady od toho, aby vám nějakým způsobem reflektovali to záření, který vy vyzařujete, a to je jediný způsob, jak vlastně poznávat sám sebe, to jest prostřednictvím těch partnerů a tak. A teďka v tom partnerském jako vztahu, jak jste říkala, tak já si myslím, nádherná kniha, kterou bych taky doporučil, se jmenuje Srdce šamana. Znáte ji? Srdce šamana. Kde píšou ty andský šamani, že vlastně to, co prožíváme, je sen, který je založený na třech jakoby iluzích. Jo? A ta první iluze je iluze neměnnosti. Jo? Ta říká to, že my žijeme, vlastně prožíváme tenhle ten sen s pocitem, že by všechno mělo zůstat tak, jak to je teďka, jo? Ale to je iluze, jo? Ten smysl toho, to kódování toho, proč se to všechno děje, se děje s tím, že nic vlastně nezůstane tak, jak je teďka. Všechno se neustále mění, jo? Teďka ta druhá iluze základní, jo? Od které oni říkají vlastně, že se musíme oprostit, jo, sen o neměnnosti, a ten druhý je sen o bezpečí, jo. My prožíváme jako takový ty iluzorní stavy, že když se zabezpečím finančně, když bude fungovat tohle, když si postavím plot kolem zahrady, rozumíte, že se dá vybudovat bezpečí, jo. Bezpečí je iluze, jo. Bezpečí ho se nedá získat, nebo bezpečí se nedá získat tím, že něco jako se zabezpečíte ve smyslu, že si koupíte životní pojistku nebo něco takového. To jsou všechno iluze. A ta třetí, a ta se týká těch vztahových, tam bych možná reagoval na tu tazatelku, která teď teda se věnuje Facebooku, ale jo, jasně. Jo, jasně, no, jo, dobře. No. A to je iluze podmínečné lásky, jo, že a tato iluze vlastně říká, že my neustále tou racionální rovinou naší existence, a tím bych jako navázal to, co říkal i Jarda, vlastně všichni tady, že máme tu tendenci hodnotit ty ostatní nebo hodnotit ty situace, v kterých se nacházíme a tak. A to je vlastně ta iluze podmíněnosti,
že vlastně svůj život nebo svoje štěstí podmiňujeme hodnocením ostatních nebo situací, v kterých se nacházíme. A to si myslím, že je ta úplně nejpodstatnější, a teďka jako teoreticky, rozumíte, mě vždycky přitahuje ta teorie, je to tak jednoduchý, hele, v podstatě nepotřebuje nikdo vědět vůbec nic jiného, hele, ostatní, jo, mi reflektujou moje vlastní vyzařování a jedině prostřednictvím těch ostatních mohu něco zjistit sám o sobě, jo, a ta třetí, co jsem říkal, o té podmíněnosti, jo? To znamená, že v okamžiku, kdy tohle to pochopím a uvědomím si, že kdokoliv mi reflektuje jenom moje vlastní vyzařování, jo? Tak jak k tomu můžu zaujmout jakýkoliv negativní postoj, rozumíte? To znamená, že jakýkoliv hodnocení kohokoliv nebo čehokoliv vás stahuje zpátky do té role oběti prostě. A to si myslím, že je vlastně jediný princip, který kdo potřebuje vědět k tomu, aby pochopil manuál života. Děkuji. Chce někdo mikrofon? Co? Jdete sem pro mikrofon? Jo, pojď. Až zezadu se vydala divačka. Prosím. Děkuju. Krásné odpoledne všem. Já mám takovou otázku, na kterou se zamýšlím už delší dobu. A zajímalo by mě, jestli to vnímáte stejně jako já. Já jsem teda vychovaná křesťanka v křesťanské rodině, ale samozřejmě poslední dobu, za ty poslední dva roky zjišťuju, že v podstatě jedna skupina lidí vnímá všechno, co se teď děje, i oblasti osobního rozvoje a vědomého života, trošičku úzkoprse, a jsou to právě křesťani. A ano, vidím, že pokyvujete. A já poslední dobou opravdu vnímám neprostor z jejich strany pro jakoukoliv konverzaci. Cítím, že tam nedávají prostor jiným názorům než těm jejich úzkoprsím. Jakoby byl opravdu svázaný těma dogmatama, jo, a nikrok stranou. Není možno si s nima popovídat o vědomém životě, přitom u nich bych to zvlášť očekávala. Spíš než v uvozovkách u ateistů. A hrozně mě to mrzí nebo zaráží, zvlášť teda konkrétně tedy moje matka křesťanka, kdy teda se pravidelně v našich čím dál kratších konverzačních okýnkách dozvídám, že se za mě stydí, že stále vybočuju z řady, že nejdu teda s ostatními, teď přeci většina to tak má, proč já to mám jinak, proč se pořád ptám, proč pořád chci nějaký odpovědi, vždyť je to přeci jasný. No a zakončuje to tedy takovou velmi trefnou větou, snad, Jano, než umřu, se ti vrátí rozum. Takže prosím, jestli to vnímáte stejně. Děkujeme. Můžu na to reagovat, zůstaňte tady, prosím vás, ještě jako, jestli na to můžu reagovat, hele, to je totiž obrovská, úžasná demonstrace, co jsem tady teďka říkal. Co vám ti lidé a potažmo vaše matka vlastně reflektuje? Co ti to jako zpátky povídá o tobě samý? Rozumíš? O tom to je. Není to, že něco špatně o ní, nebo to, že dogmata, to ti říká něco o tom, že v sobě máš ještě cosi, co se ti pak pomocí těch ostatních zpátky vyzařuje jako něco, co ti připadá, že není jako v pořádku, že někdo je jako uvězněný v nějakých dogmatech, jo? Mluvíš pořád jenom sama o sobě, rozumíš? No vidíš to, neměla jsi se ptát. Je to jedno, jestli to je fuk, jestli to je křesťanská nějaká obec, nebo nekřesťanská, nebo jakákoliv. Je to jedno. Vždycky, když se pohybuješ v nějakém určitém vymezeném prostoru myšlenkovém, kde se jaksi dodržují určitá pravidla a jsou považována za správná, tak kdykoliv, v jakémkoliv z těchto prostorů, to je úplně jedno, jestli je to křesťanský nebo jaký, kdykoliv ty chceš jít dál, jaksi do vnitřku své bytosti, ke svému božství, tak vždycky narazíš na ty strážce té brány, těch hranic. Jo, jak to říká ten Osho zase,
Že to je prostě, že jdeš a jdeš a teď je tam najednou napsáno konec cesty, konec. No, většina lidí přijde, řekne, o, tak jo, tak to je konec cesty, tak jdou. A pár lidí si řekne, opravdu, jako, půjdeme ještě kousek. A tam je napsáno vstup zakázán. A teď ti lidi řeknou, aha, tak tady je vstup zakázán, takže jdeme zpátky. A pár takových těch řekne, vstup zakázán, jako proč, nebo co? Co tam je, jdeme tam. A jdou zase a tam je, tady už vstup opravdu zakázán. A teď zase část těch lidí vždycky řekne, hele, fakt, jako neriskujme, je to fakt o hubu, tady je vstup zakázán, pojďme zpátky. No a někdo zase řekne, a jak je tam jako zakázán vstup, jak to tam vypadá, to tam dobře, tak jako jdeme. No a takhle furt jdete a je tam furt nějaká cedule a vždycky někdo odpadne a někdo ještě jde dál. No a to je celý. A je to jedno, jestli ty cedule tam postavili křesťani, nebo jestli je tam postavil kdokoliv jiný z jakéhokoliv jiného náboženství. Protože prostě vždycky to tam, jakékoliv učení, které nerozvíjí tvé božství, tvou tvůrčí sílu, je prostě omezující a je prolhaný. Jo? A jestliže je prolhaný, tak je vždycky bude zneklidněný tím, že někdo chce rozvíjet tvůrčí sílu a jak píše Jan Patočka ve své esii, obec toho Sokrata nakonec vždycky zabije, jo. Protože ta obec je zneklidněná mudrlantem, který tam chodí a furt říká, a proč je to takhle, jako, a proč vy teda děláte tohle? A proč máte dojem, že to je správný? Hele, Takže kazí mládež, porušuje mravy a půjde. Jo? Takže to už bylo tehdy v Aténách. Jo? Sokrates to měl takhle s tou obcí. Takže je to takový model toho určitýho jakoby... Starý toltecký systém se neustále zabývá otázkou vztahu jednotlivce, jedince a toho společenství. Protože to společenství chce, jak mluvila o tom Bára, po tobě nějaký tvoje pravomoci, kompetence a ty se jich máš jako vzdát, aby to společenství ti nabídlo určitou ochranu, bezpečí, jo, tu péči, jakousi iluzorní ti nabízí, s tím, že ty trošku slevíš z nějakých svých třeba představ, když jsi měla jako dítě, oni ti vysvětlej, no tohle to nemůžeš, jako to ne, to nejde. Jo? A oni, ti toltéci, se zabývali pradávno už touhletou otázkou a postavili vlastně toho, tu svobodu, to srdce, toho, tu esenci té bytosti. Jmenuje se Bílá kniha, autor je Ramta a Karel Svoboda, tady někde možná přítomnej, chystá vydání té knížky. Teďka se dokončuje překlad, nový překlad do češtiny, či ono to vyšlo před 9 lety v Eugenice, ale ten překlad není úplně asi, jako řekněme, ve všech dimenzích zachovávající ten originál, takže je tady snaha o nový překlad. A tato Bílá kniha a ten Ramta, to je mnoho odpovědí na tvoji otázku, protože on to vrací vždycky k tomu, seš tvůrce, jsme tvůrci, tak tvořme a neptejme se furt toho, co... To je jasný, že někdo bude něco povídat a bude něco k tomu jako vynášet. Kdo to udělal? Kdo to pokazil? Táta, máma, učitelka, soud, stát, vláda, blablabla. A tolik energie vyplýtváme na tyhle ty brzdiče, že pak jako zapomeneme tvořit. A tvoříme jenom ten odpor, nebo tvoříme jenom tu reakci.
miluji tě, mami, pojď. A ona zpočátku řekne, neser mi, jako, nebuď drzá, ale když jí to budeš opakovat vytrvale, tak ona změkne. Já v podstatě si na tuhletu, ano, potlesk, skvělý. Já se v podstatě na tuhletu notu poslední dobou nalaďuju, snažím se být opravdu v klidu, i to tak cítím. A moment, v tento moment přichází další velmi zajímavá věta a to je, Jano, seš nějaká divná, to nejsi ty. Ty jsi určitě v nějaké sektě. Není. To cokoliv nám kdokoliv říká, to není vůbec o nás, to je o tom, jak on vnímá svět a život. Jo? Takže to si vůbec nemusíme všímat. Ale když je to ta mamka, tak se nás to dotkne jako citově, protože to je ta nejbližší osoba, která nám navíc dala život. A to je to, co jsme dělali v kruhu mužů vždycky. Já jsem říkal, až vás sere jakkoliv, uvědomte si jednu věc. Buďte vděční, za jednu věcí musíte být vděční, když ho nenávidíte, že vám dala život. A jestli si to nedokážeš moc uvědomit, jak se chytni tady za zápěstí, chvíli si to drž, žiješ, jo? Takže to tam můžete chvilku hodit. Ale tady na to mě přivedla jedna žena, která žije tady v Plzni, když to s tou maminkou už je takový, že je to fakt jako takový, že ona a ty jsi taková to a ty děláš tohle a tak nemáš to dělat. Že já se polepším. Tohle, když se řekne a s tím, jo, mně to nic nestojí totiž tohle. A já vím, co zatím je. A já to té mamince můžu dát, protože ona tady nemusí být dlouho. A to je to, co pak oceňujeme, to, že to je maminka. Takže to jsou dvě věci, jo. To je vztah nějakým náboženským systémům, který jsou nedokonalý, když mají knihu, že jo. Tak to je jedna věc a druhá věc je vztah k mamince, takže... A pak je tam to, co teďka říkal Honza Vojáček v tom rozhovoru. Ano. Jo, zapleskejte, jo. Tak jak říkal. Já jsem viděl hezký rozhovor s Honzou Vojáčkem a oni se tam ptají, a co ten tvůj tatínek? Protože jeho tatínek je chirurg, že jo, Honza je funkční medicína, úplně něco jiného. Jak jako to tatínek jako bere ty tvoje medicínský... A Honza tam říkal, my se o tomhletom s tatínkem vlastně nebavíme. Protože víme, že tady my se neshodneme, ale našli jsme si téma víno. A my máme víno téma a tam jako spolu krásně jako ladíme, popijeme tu sklenku, hodnotíme víno a krásně si rozumíme. To znamená, někdy jde o to najít to téma, kde si rozumíme. Jo? A to téma, kde si nerozumíme, protože se týká jako víry v něco, v nějaký myšlenkový systém, no tak tam se dohadovat opravdu vlastně nejde. Jo? Ono to velký smysl nemá. Má smysl nějaký klidný, láskyplný rozhovor, prostě nebo vyjádřit svoje stanovisko v klidu a velmi nevýhodný je vždycky mluvit za toho druhýho, že jo? Jako ty si myslíš, nebo proč ty děláš tohle. Říkat jenom to, jako
mrzí mě to, nebo je mi to líto, že to takhle vnímáš, to je celý. Jo. Ale to je celý, to není dál jako bojovat a přesvědčovat. A to, ta maminka je tam, kde je, ona to třeba změní, nebo to třeba nezmění, to je její věc, to není tvoje věc. A ty můžeš milovat prostě jako bytost, jo? Jako tu energii. Že oni jí domluvili dokonce svatbu, že jo, ona jí zrušila. Zrušili svatbu v té... Jak miluju situaci novodobých maminek, když vidíte maminku, chlapeček leze na nějaký pařez nebo někam leze a za mých časů by maminka řekla patrně, pozor, nelez tam, spadneš, dávej pozor, hele, nech toho radši, už jsi strašně vysoko, pojď. A novodobé maminky některé slyším, jak říkají, zvládneš to. Zvládneš to. A jenom pozorujou to dítě, jak to zvládá. Nejdou mu pomoct, nejdou mu tam jako furt nějak se do toho jako být spát. A to je ta jiná generace, ale tahle ta generace ještě je ta generace nastydneš, vem si ty boty, jo? Prostě tam, víte, ten strach, který tam je vkódovaný, protože ty lidi zažili válku, někteří ozvuky první světový, někteří druhou světovou, nebo dozvuky toho, pocity, jo? 50. let a šílený, jo? Teď ty lidi mají v sobě spoustu vzpomínek na obrovskou jako nespravedlnost, která se odehrávala v tom prostoru. A krutost určitou lidskou. Ale to je to, že v momentě, kdy pochopíme, že se to pouze odehrává z pozice nezralosti, nedospělosti, z pozice strachu a obav a nevíry v sebe sama, tak pak pochopíme, že nástroj vyjadřování lásky těchto maminek a tatínků někdy vypadá jako tvrdý karabáč. Jako, jo? Ale ve skutečnosti za tím vším stojí vlastně ta obava o to dítě, ta péče, ta láska. A když se dostaneme za to, jo? Když se dostaneme k tomu, že to vlastně, ta kritika je ta láska v takový nešťastný trošku formě, tak můžeme začít vnímat tu esenci. A když začneme vnímat tu esenci, tak se problém rozplyne. Největší problém rodičů vůči dětem je v tom, že když mají rodiče dojem, že to dítě je vlastně jako nebere. Protože ona si to může překládat, že jí nemáš ráda. Jako. Jo? Ona si to může tak překládat, to tvoje odchylování se. A proto ten miluji tě, ta terapie tím miluji tě, není špatná. Nebo polepším se. Mami, protože tě miluji, tak se polepším.
vám, nedej bože, proč to říkám, tak se tady z toho okolí těch lidí kolem vás začnou ukazovat ti, kteří to s vámi až tak dobře nemyslí. To znamená, na jednu stranu u těch rodinných příslušníků to bývá o tom, co tady řekl Jára, jo? Že za tou kritičností může být schován cit. Ale velmi často se děje to, že ve chvíli, kdy lidé vidí, že něco myslíte opravdu vážně, pro vás se to stane takovou tou vnitřní neochvějnou vírou a vy zatím zkrátka jdete, a oni to do té doby mohli brát třeba jenom jako nějaký váš mores nebo pokus a tak si řekli, jo, tak ať to dělá, ono to přejde. A ve chvíli, kdy jim dojde, že nepřejde, tak tam nastupuje víc faktorů. Jo? Jeden z nich může být, že mají strach, že na té pozici, kde jsou, zůstanou sami. To se velmi často děje u přátel nebo u lidí, kteří se tak nazývají. To znamená, najednou mají zkrátka pocit, že vy jim utečete. Že vy najednou záříte, že vy najednou jste spokojení, že vás to baví, že skáčete z postele s úsměvem. A ty lidi to může veskrze velmi iritovat, protože oni jakoby nevědí ne co s vámi, ale co sami se sebou. A je to pro ně těžký. Takže je dobrý se na to podívat i touto optikou a potom, jak já říkám, třídit zrna od plev. To znamená nechat si ve svém okolí lidi, kteří vás přijímají tak, jak jste, a zkusit z toho okolí dostat lidi, kteří vám podráží nohy. A ti, kteří to myslí dobře, ale neumí to nějakým způsobem dát najevo, tak skrze vaší energii přesvědčit o tom, že vy při nich tady budete, pokud oni budou chtít na tu cestu vykročit taky. To je velmi důležitý a já vám držím palce. Dámy a pánové, čas, jak se říká, jak se vždycky říká, tady už vidíte, pohřební květiny jsou přinášeny, čímž je naznačeno, že to končí, už to umírá ta beseda. Čas vymezený pro tuto besedu skončil a skončeme tou větou, teďka, co se řeklo na konci, větou, kterou si člověk může říct každý den ráno, anebo ji může říct každému, koho potká, zvládnu to, zvládneš to, zvládneme to. Zatím jsme to vždycky zvládli, je nás tady 8 miliard, je nás docela dost na té planetě, zatím jsme ty všechny věci zvládli, které se odehrály. Ty špatný, ty divný. Prošli jsme tu, přibývá nás, je nás vlastně hodně docela, na to, co všechno strašného se už stalo. Takže zvládneme to, protože, jak říká Ramta, zmoudření se nevyhneme. To se mi na něm líbí. Jan Rak, Bára Englišová, Karel Fuller a vy. Ram-tarantatatam. Děkuji. A nyní všichni se navzájem objímejte a líbejte. Nedívejte se na to, že se to děje na jevišti. Uchopte souseda po pravé ruce, po levé ruce. Pohlaďte, obejměte. Ano, ano. Dopřávejte si. Ano. A teďka si Ondra Smejkal připraví nástroje, bude si muset udělat zvukovou zkoušku, takže teď si klidně něco dejte, odskočte a pak Ondra, až bude mít připraveno, on zahude, ozve se a budete to vědět.